Chce s náma jít Černou řeku. Když si jel jeho táta a zůstal tam. Přestaňte, ticho! Tak už to konečně vychlop! Co se stalo s mým tátou? Před takovejma mě vždycky varovali. Na nic a zapomeň! Chtěla jsi adrenalin? Tak tady ho máš. Dělejte! Musíme se co nejrychleji dostat k autu! Končím! Už mě neser! Je tam vodopád! Nemáte šanci! Jsou tam nebezpečné peřeje. Ale my tam přesto pojedeme s partou přátel pokořit tento divoký tok.